Vítám vás po delší době u dalšího strašidelného videa. Pokud se vám video bude líbit, budu vám velmi vděčný za jakékoliv sdílení, like a odběr. Irene, can you come over and play with my balls? What? Známá brazilská influencerka Camila Loures, která natáčí zábavná videa a různé vlogy na svém TikToku, zaznamenala i na jednom ze svých videí něco skutečně paranormálního. Poté, co zvedne svůj mobil, si můžeme povšimnout na kratičký okamžik průhledné postavy v pozadí. Když se klip dostal na sociální sítě, stal se rychle virálním. Diskutující se rozdělili na dva tábory. Jedni věří, že se skutečně Camille podařilo zaznamenat ducha. A druzí, že je ten další podvod k získání slédnutí. Co myslíte, může to být reálné, nebo je to jen další fake? Korejský YouTube kanál, který se ve svých videích zaměřuje na prozkoumávačky strašidelných opuštěných budov, se vydal do Thajska na průzkum děsivého domu, ve kterém údajně straší a ve kterém měl dojít i k několika sebevraždám. Okamžitě po vstupu uslyší podivný šepot. Sawadika. Kluci pokračují průzkumu, ale po chvíli vyděsí další zvuk. Zanedlouho zjistí původ zvuku a kdo ho způsobuje. Nakonec se dozvídáme, že v tomto děsivém opuštěném místě žije jedna thajská rodina, která se dostala do problémů. Dokonce youtubery nakonec provádí opuštěnou budovou a tvrdí, že v noci slyší podivné hlasy. Toto video jen dokazuje, že živí lidé můžou často více vyděsit než duchové. Na druhou stranu je smutné, že se někdo ocitne do tak špatné životní situace, že nemá na výběr a musí žít na tak děsivém místě.
Las Vegas, největší město státu Nevada, je bezesporu jedním z nejpozoruhodnějších měst na světě. Milované i zatracované město hříchu, říše snů, ve které nic není nemožné. 3. prosince 2022, pozdě v noci, nad klubem Safír mnoho lidí údajně spatřilo UFO. Na Redditu se objevila videa lidí, kterým se podařilo tento úkaz natočit na kameru. There's a UFO directly above the club right now. I wouldn't even have to watch it. Honestly, I don't know what you're thinking. Money for the video. Článek zveřejněný deníkem Hill ale vyvrátil obavy, že nad Las Vegas se tu noc vznášelo UFO. Podle meteorologů se jednalo o takzvané světelné sloupy. Světelné sloupy se řadí mezi takzvané halové jevy, jejichž původ spočívá v průchodu světla kapičkami či krystalky ledu. Nejčastěji lze světelné sloupy pozorovat za mrazivých nocí nad či pod světelnými zdroji, jaké představují třeba lampy na ulicích. Co myslíte, může se v tomto případě jednat o vzácný atmosférický úkaz? Nebo to přeci jen může být UFO? Není žádným tajemstvím, že kuřecí maso je jedním z těch nejoblíbenějších. Jen v Americe se přibližně sní 8 miliard kuřat ročně. Na tomto krátkém videu se zdá, že i paranormální entity mají chuť na kuřecí maso. Toto video bylo zveřejněno na Redditu s komentářem nahrávajícího. Tohle mi právě poslala moje máma a ráda bych slyšela vaše názory. Moje máma se ptala mé sestry, jestli chce kuře nebo hamburger. A zní to, jako by někdo jiný odpověděl na její otázku. Right back, okay? You want chicken or a burger? I'm calling back. I hear them asking. You want chicken or a burger? I'm calling back. I hear them asking. Matka uživatelky přísahala, že to její dcera ani nikdo jiný nebyl. A po slenutí tohoto záznamu si vzpomněla, že před 10 lety zažila podobný zážitek. Kdy byla v garáži, kouřila a telefonovala si s kamarádkou. A z ničeho nic se ozval stejný děsivý hlas. Zeptala se kamarádky, zdali to také slyšela. A když kamarádka řekla, že ne, tak ten hlas se začal smát. Uvedla, že si je jistá, že je to ten samý hlas, který slyšela před 10 lety. Co si o tomto videu myslíte? You want chicken or a burger? Toto následující video zveřejnil vnuk 96-leté babičky na sociálních sítích. Jeho babička se jmenuje Tante a již delší dobu je vážně nemocná. Tohle video bylo natočeno pár dní před hospicem. Můžeme vidět babičku, která se začne chovat poněkud zvláštně. Svému vnukovi řekne, že vidí malou holčičku, oblečenou v růžovém, která stojí u jejího lůžka. Stojí za zmínku, že Tante se nikdy dřív takto nechovala, což dělá toto video ještě více podivným. What is amazing, Mom? Can you see this little pink girl here? A pink girl? No. You can't. No, I can't see the pink girl. Is she Chinese or Oriental? Oriental. Pardon me?
Chinese? Party toiler. Parter. They're having a party? What kind of, is it a birthday party with kids? Who's having the birthday party? I don't know. Existuje jistý fenomén, který říká, že často, když je člověk blízko smrti, vidí něco nebo někoho, kdo tam ale ve skutečnosti není. Mnoho z těch, kteří prožili blízkou smrt, uvedlo, že viděl své zesnulé příbuzné nebo lidi, které ostatní nemohou vidět. I když se to může zdát jako děsivý zážitek blízký smrti, pacienti tvrdí opak. Podle nich zážitek nebyl děsivý, ale spíše uklidňující, jako kdyby zemřelý příbuzný je uklidňoval, že i po smrti budou v pořádku. Vzhledem k tomu, že v době natáčení tohoto videa Tante nastupovala do hospicu, což je forma zdravotní péče poskytované těm, kteří jsou nevyléčitelně nemocní. Diskutující pod videem věří, že zažívala přesně tohle. Vnuk před časem uvedl, že Tante nedávno po tomto videu zemřela. Může se jednat o nějakou formu důkazu, že smrtí to nekončí? Chris z populárního YouTube kanálu Arbex Hill nedávno natočil další video z prozkoumávačky opuštěné budovy. 20. ledna 2023 se odvážil prozkoumat opuštěnou zchátralou školu, kde se mu přihodilo několik lekaček. Asi o 10 minut později Chris vchází do místnosti, co vypadá jako školní umývárna, a tam narazí na toto. Hello. What the fuck? Oh, it's a fucking toy. Jednalo se pouze o figurínu, ale skutečnost, že nález padne na podlahu, v okamžiku, kdy se na ní Chris podívá, je docela strašidelné. Fucking toy.
O několik minut později se mu podaří natočit další paranormální aktivity. Hello. This is crazy. I remember the last time I exploded. Oh shit. I remember the last time I exploded. Oh shit. Hello. Hello? What? Okay, I know I heard somebody coming down these stairs. I'm out. Co myslíte, se Chrisovi podařilo natočit? Je to vše nahrané? Nebo v této budově skutečně straší? O tomto videu se mi bohužel nepodařilo zjistit moc informací. Německý pár se probudil pozdě v noci poté, co uslyšel podivné zvuky přicházející z podkroví. Manžel popadl kameru a začal to nahrávat. Pár v tomto videu jsou německé národnosti a pořídil si dům v USA, ačkoliv přesné místo, kde se nachází, není známo. Již delší dobu slyšeli podivné zvuky většinou z podkroví. Můžeme i vidět psa Snoofyho, který z toho má velký strach. Schon wieder. Ich weiß. Ich guck mal hoch. Schnuffi. Schnuffi? Was ist los? Schnuffi? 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 Schnuffi, was ist los? Was machst denn du? Na komm schon. Komisch.
Nee, nix. Überhaupt nix. Aua. Po tomto incidentu nechal kameru přes noc v podkroví. Druhý den se pro ní vrátil a když se podíval na záznam, dost ho to vyděsilo. Je očividné, že v tomto domě straší. Navíc pár žádné další videa již nenatočil. Takže je zřejmé, že toto video nebylo vytvořeno za účelem senzace.